Já mám taky menší pocit. Pocit, že někoho asi zapí. A je. Proč? Ale nic. Aha. Se nějak baví moc. Dobře, tak jo. To je průšvih. Naty! Ty jsi vzala sebou pánvičku? Proč? Hele, zapomněla si, co se stalo minulý rok? Jak jsem ji vzala pro případ nouze a jak se nám skvěle hodila? Teď já mám případ nouze. Držte se, Natála jde! To je přesně to, o čem mluvím. Žádný situationship. Pojďme s ní pomoct. Ale no, lidi, vždyť teď jsme přijeli. No ahoj, doufám, že neruším, ale já a moje pánvička bychom se také rádi seznámili, jestli nevadí. Proboha, holka, uklidni se! Co máš za problém? Očividně máš angry issues. Měla by si najít psychologa. Jakoby, mohla bych ti jednoho doporučit, ale je moc drahej. Naty, v klidu. Ahoj lidi, omlouvám se, ale Naty má dneska špatný dny, takže dnes jí nevšimněte, schovej tu pánvičku. Pak bych se s vámi ráda seznámila, ale teď bychom měli jít zkontrolovat pokoje. Jo, Naty. To je v pohodě, Gábi. Já to mám zcela pod kontrolou. Někomu tady musím ukázat, kde je jeho místo. Tak tohle jsem od tebe nečekal, Natálie. Myslel jsem, že jsem ti úplně ukradený. Ale Naty, myslím, že by si měla vybrat skvělý pokoj s výhledem, protože si myslím, že za chvíli na tebe žádnej nezbyde. A tohle prostě chceš vidět po ránu. Jo, máš pravdu. Vidíme se později. Ty se měj taky hezky. Adámku. Děkuju. Jo. Tohle vždycky funguje. Naše královna potřebuje jen to nejlepší. Holky, tak tenhle pokoj se mi líbí. Tady budeme. Bude to rychlý. A co ty tady jako děláš? Slídíš za mýma dveřma? Prosím? Co si jako o sobě myslíš? Myslíš si, že já mám zapotřebí tě pronásledovat, slídit nebo poslouchat? No tak to fakt nemám zapotřebí. Já mám jinou práci, holčičko. A vůbec nejsi ani tak zajímavá, abych tohle dělala. No to nevím, protože za tu celou dobu seš vždycky tam, kde nemáš bejt. Hele, tak za tohle já nemůžu, jasný? Jsme v jedné chatě, takže si s tím smíř, že mě budeš potkávat. Ano? A měla bys něco dělat se svojí psychikou. Máš ji narušenou totiž. Hele, holky, v klidu, nehroďme to, prostě máme pokoje vedle sebe a to vůbec nevadí. Nebudeme si dělat přece problémy, že, Natko? No já nevím. Já už totiž problém mám. Ty nejsi normální. Dobrý večer, slečno. Na slečnu jsem dávno stará. Nemyslíte? Já se omlouvám, ale mně to tak nepřijde. Vypadáte dost mladě. Se můžete klidně tady mezi mladýma ztratit. Vy jste dneska k snídani snědl vtipnou kaši? Vtipná a hezká. To je velmi nebezpečná kombinace. Snad vám nevadí, že jsem se tak drze přisednul. Co tady vůbec děláte? Vy jste se snad všichni na mě domluvili. No dobrá. Jsem učitelka. A ano, je to na hovno. A proč? Protože minulý rok se rozhodly moje děti na jiném lyžáku udělat velmi velký průšvih.
A měla jsem velmi velký průšvih u pana ředitele. No a teď nějaký arrogantní, zazubaný debil se rozhodl potom všem nás pozvat sem do této chaty a tím pádem jsem dostala druhou šanci. Takže cokoliv se doslova posere, tak bude problém. Pro mě a pro moji budoucnost. Zajímavý příběh. Mé příjmení je Vojtok. Vlastním tuto chatu a pozval jsem vaši školu sem na dovolenou. Tak takovou reakci jsem ještě v životě nedostal na moje příjmení. Pobavila jste mě. Bože, omlouvám se za všechno, co jsem řekla, já vůbec jsem to takhle špatně nemyslela. Ne, to je v pořádku, vůbec se neomlouvejte. Prostě jste svá. A to mám rád. Upřímný lidi. Naučil jsem to i své syny. A jo, vaši synové, velmi chytří hoši. Opravdu? No já vám nevím. Možná jeden. Je s nima práce. Promiňte, asi si budu muset odskočit, moc se omlouvám. V pořádku, jen běžte. Stejně si musím zařídit nějaký ty věci, takže doufám, že se znova uvidíme. Slečno, rád jsem vás poznal. Jo. Do prdele. Ne. Na tohle už jsem stará. Kluci! Zdravím, paní Želko. Tak tohle je náš konec. Kluci, už zas? Chcete mít problém? Davide, chceš, abych já měla problém? Před chvílí jsme o ničem spolu mluvili. Vždyť jsem vám řekla, že takový věci sem netahejte. Pardon, to já. Omlouvám se. Ach jo, Davide. Ale dej mi to zkusit. Asi to taky teď potřebuju. Co? Slyšel jsem dobře? Vy chcete... Co? Dělej, než si to rozmyslím. Chci to zkusit jen jednou. Není problém. Tady. Ještě jsem si nevybalila, vy jo? Je... Paní učitelko? Holky. Co vy tady? My? No, my máme tamhle pokoj. A jo. No já vlastně taky hned vedle vás. Vy máte nějakou dobrou náladu, paní učitelko? Já? To ne, věř mi, že ne. Chcete nějak pomoct? To je dobrý, Gabi, jsi hodná. Ale já nepotřebuji... Schovejte se! Co? Proč?